Čau lidi, tady je Páleček na 15 a vítám vás u prvního dílu. Prostě tanky, prostě všecko, budeme tady střílet, všecky zničíme, bude to bomba, takže hned jdem na to. Já bych to asi nedělal od začátku, tak jsem stejně nějaký tanky nahrál, tak půjdem třeba s kávečkem. Tak jeden. No to z toho bude taková menší série. Prostě tady všechny vystřílíme. Prostě bomba. Když to bude mít nejméně 10 lajků, natočím další video. Berete? Dobré. Si počkáme. Tuto bitvu vyhrajeme, já to cítím. Tuto bitvu vyhrajeme. Já to... No. Co ty tady, ISko? Co ty tady? No pojď, jdem všechny zmasakrovat. No. No co tady je základna? No. Jdem obsadit. No co? No. Tebe zničíme, chlapečku. Nemusíš se bát velkýho KVK. Koník, šopa. To zničíme. O kurva. Koník, šopa. A to jsem mu ubijal životu. Kurva. O kurva. No co to no? No to nejde takhle hrát, když naši přátelé jsou takový debilové, no. To nejde hrát. Co ty děláš? Vehni se mě všechny zmasakruj. No, taky je zmasakruj. Co ty děláš? Co to tady děláš? Ty kokos! No tak si zahrajeme s nějakým jiným tankem, protože toto fakt nejde. Tak s čím si zahrajeme? Já bych si tak zahrál třeba s Matildou. Jdem hrát. Oh yeah. A teďka to vyhrajeme, proti 5K, no tak to nemám šanci. Ale mohl bych se pokusit to vyhrát, ne? No, tak to pokusíme vyhrát. Když to nevyhrajeme, nevadí, nic se nestane. Ale prostě, ať dostanu co nejvíc prašulí, protože prašule mňam. Jdem. Do bitvy! Do bitvy! Do bitvy! No. Děláš? Ty nechceš jít do bitvy? Jedeme! Koník, šopaj. Koník, šopatej. Až mi aspoň někdo pomáhá, doufám, že máme dobrý tým, aby jsme to vyhráli, no. Konečně. Koník! Do prdele. Co? No to si děláte prdel. Za mě. Co ty dělá to kávečko, jako? Jak jsem si myslel, že máme dobrý tým. Jako nemáme.
Prostě já nikdy nemůžu mít dobrý tým. Chápete to? Já ne. Tak si zahrajeme s nějakým jiným tankem. Asi s jakým? Čeká. Jakým tankem si zahrajeme? Asi si zahrajeme. Já bych si zahrál třeba s kábečkem. A to byla taková sranda, že? Toto vyhrajeme. No, máme mapu. No, že, já jsem si nevšiml, že tam jsou šestky. No, šestky, ne. Na to jsem si měla vzít moji velkou šestku, to je můj bracíček. Toho mám taky bracíčka mýho. Čau. Jdu za bracíčkem. I co děláš? Obsete B. Jo, obsete Bčko. Obsete Bčko. Ježiš, to je taková vitamina. Ale jdeme obsazovat Bčko. I všichni jenom na Bčku. Jenom všichni na Bčku. Já si srandu, oni obsazují Cčko. No, tak to jim nedovolím. Co ty jeden? No, nezakopcem okuje. Já jsem si nevšiml, že tady je druhý KB. Tam je šestka. Jdu pomoct. Kámo, ty, mě tady netlač. Kuj. Koník. Tej. Jak se mi to sekinká? Někdo nás sekinká. Jak se mi to sekinká? Kdy otoč tu hlaveň. Střílej. Tak mě to bude bolet a nic mu to neubere. Tak to je nějak zasekaný, ne? Je to výborný. Unikli jsme smrti. To je nějak zasekaný, ne? No jak jsem si jako měl všimnout, ty kokos? Tak jdeme na další bitvu a s čím si teda zahrajeme? Aby to byla sranda. Mě nejvíc baví asi s tímto. Tak chvilku počkejte, já jenom. Až nech mě. Kokos. Dneska si dáme bitvičku. Tak. Pořádně se rozjedu. Všechny vybombíme. Kde jich vybombím. No jo, krásná mapa. Hned jdu odstřelovat. Vždycky tam vybombíme. Tohle bude asi tak. Možná to bude poslední bitva. Ty kokos, ale já bych chtěl nějakou vyhrát. No.
Ty. Nějak se to sekinká. Uhni. No co to, no. Aha, no. Já tanky skoro vůbec neumím hrát, jo, takže mě nesute, když hraju nějak blbě, jo. Já by tu nevyhraju. Ani vůbec neví, že je ty odstyluju. Ale zatím jsem nikomu nedal žádnou šupu. Tím nejsilnějším tankem. A hedge. Já jim jdu pomoct, ty kokos. Hedge dodělá. No to ne. Že neprohráváme. No jasný. Já jdu teďka Hedgerovi vydat jednu šupu ze zádu. Ten dostane pořádnou nakládaku. Ono mě vůbec... Jsem chtěl říct, že mě vůbec neví. Ono mě neví. Jak to, že jsem ho netrefil? Ty kokos! No tak se to sekalo, že to bude určitě poslední bitva, ne? Dělej! Teď se, ty kokos. A bum. No děláš si se jenom život? Jenom jeden život mu zůstal. No tak to si děláš prdel, ne ze mě. Teď to dělám. Já si srandu, No, tak to ne. No tak pro dnešní díl to bude konec. A pohádky je konec a zvonec. Takže